Stalker Clear Sky je předkračováním původní hry a dodává pohled na události, které se odehrály v roce před událostmi originálu. Budete hrát za žoldáka, stalkera, který je protivníkem původního hrdiny. Ukážeme vám akční hratelnost úrovni z druhé poloviny hry. Úrovní budeme mít 15. A zhruba polovina z nich bude zcela původních a zbytek budou upravené lokace ze Stalkera. Vylepšili jsme v podstatě veškeré aspekty hry od samotné technologie přes umělou inteligenci, chování NPC postav. Chtěli jsme ostřejší obraz s lepšími barvami, větší míru realismu. Do grafického zpracování jsme zapracovali moderní metody, paralaxní bump mapping a podobně. Tahle verze běží na vylepšeném DX9 rendereru, DirectX 9, ale plná verze bude mít i zcela nový DirectX 10 renderer, na kterém stále ještě pracujeme. Tohle je skupina mých kolegů a společně se snažíme dostat do další části rozbořené nemocnice. Jenže nahoře na nás čeká odstřelovač a dole kulometné hnízdo. Budeme se snažit dohromady fungovat jako tým a prorazit dál. Zapracovali jsme na nových animacích, které zvýší působivost scén, jako je tato. Máme také nové, detailnější modely postav. Tamhle ten kulomečík střílí, tak já počkám, až kolegové odvedou jeho pozornost. Tady vidíte praxi spolupráce týmu. No a teď se dostanu za toho odstřelovače. A sejmu ho zezadu, kde není krytý. Moje jednotka teď vyrazila, disponuje těžkými zbraněmi. Takže můžou zničit toho kulomečíka dole. Také mají k dispozici granáty a budou je používat. To je právě jedna z nových vlastností, že počítačem ovládané postavy umí používat granáty. Probíjeme se dál, cesta už je volná. No a tady na nás čeká pár dalších chlapíků a potom souboj s helikoptérou, který je takovým něco jako souboj s bossem. Helikoptéra útočí na všechny, protože patří armádě a armáda nahání všechny stalkery a snaží se je zlikvidovat. Well, a sort of, yes, a helicopter. Introduce the destructible geometry. Můžete vidět nově zničitelnou geometrii úrovně. Oh god. Tak a je to. Máme čisto a můžeme pokračovat dál.